Bene, my se tu dneska potkáváme na akci Pumy. Jak dlouho spolupracuješ s touhle značkou? To už to bude pár let. Myslím si, že už to bude víc jak 5 let. Nevím úplně přesně, ale myslím, že to bude víc jak 5 let už. Jaký teď máš vztah ke sportu? Já vím, že kdysi ty jsi býval hrozná korba. Těmto dnům je navždycky konec? Není. Já se nemůžu smát, já jsem mluvám, mám se šitou pusu, ale rozhodně plánu být ještě někdy nějakým způsobem v takový tý ultimátní formě. Teďka znovu zpátky dostávám tělo po 2 operacích, vlastně ramene a bicepsu. A je to proces, no. Odtrhlo mě to pryč od brazilského jiu-jitsu na více jak rok, ale zase jsem se mohl víc věnovat hudbě a teďka se k tomu zase můžu vrátit zpátky, takže je to cesta, no. Člověk vždycky se otevřou nějaký dveře, nějaký se zavřou. Takže říkáš, že se můžeme těšit na zase těžký váhy? Nevím, jestli budou už tak těžký, protože není potřeba být tak obrovský už, minimálně na ty věci, které chci dělat s tím tělem, ale rozhodně to tělo bude jako v dokonalý kondici a bude vypadat tak, jak má. Kdy vlastně začala ta tvoje cesta, kdy jsi se dostal na tu cestu toho vegana? Jsi vegan? Jsem vegan. Je to 7, teď už bude 8. rok asi vlastně. Jak to začalo? Začalo to, když jsem potkal kámoši, který mi ukázal, že to není potřeba jíst maso a že se dají ty živiny získat nějak jinak a že to třeba pro mě může být v nějakých ohledech lepší, což bylo. Ne každému tohleto sedne, mně to sedlo krásně tady ta a jak se týče fyzicky, tak i mentálně, tak i já nevím, třeba pleťově a takhle, jak se to sedlo dobře. A tak to jedu už 8. rokem. Co plánuješ tenhle rok, jako co se týká kariéry? Měl jsi nějaký předsevzetí třeba na začátku roku? Na začátku roku, tak tenhle rok jsem chtěl ještě si objezdit nějaký místa, který jsem loni nestihnul, protože ten příští rok už máme Eden, který je vlastně pravděpodobně bude jen takový jako jeden z mála koncertů ten rok, takže letos chci objezdit co nejvíc festivalu. Vracíme se zpátky po několika letech na Majálesy, což mám moc rád. Užít si lidi venku. A ty jsi byl nedávno na dovolené, tak ty jsi tam byl sám nebo s někým? Já na dovolenou lítám s různýma kámošima, ale teďka záleží jaká. Jako třeba ta poslední, tak jsme byli vlastně v Kongu, byli jsme na cestě vlastně do Paralesa, podívat se na slona paralesního a podívat se na tom, jak jsem se tam vlastně těm zvířatům daří, nedaří. To byla velmi intenzivní cesta. Asi nejnáročnější, co jsem zažil, jsme šli 90 km džunglí a zažili jsme šílené věci. Já se ptám právě, protože tě diváci nebo fanoušci tě spojují s Dominikou Aleggio. Tak co, jak, proč? Pravděpodobně začíná ten program, nebo stíhneme to. Takže otázka? Proč si myslíš, že tě fanoušci spojují s Dominikou? Tak určitě, protože mám song, ve kterým jí zmiňuju, že mi hraje v klipu, že to je člověk, s kterým jako rád trávím čas, takže je to úplně běžný a zároveň já tyhle ty věci nechci nějakou způsobem krmit a nechávám to, ať se má svůj vlastní život. Tam se na poslední otázku, co máš se zubama? Vytahávali mi osmičky, takže mi to naraz víc, tak to tam porádně všechno a bylo to před pár hodinama, takže teď se to probouzí a já úplně zažívám nový svět.